Zaostřovací svítilna Fénix FD30 nabízí světelný tok až 900 lumenů. Světelným zdrojem je výkonná LED Cree XPL High Intensity s životností až 50 000 hodin. Dvojitý pohyblivý reflektor vytváří kužel s proměnou šířkou a dosvitem v rozmezí 67 až 200 metrů. K napájení svítilny lze použít jeden Li-ion akumulátor typu 18650 nebo dvě jednorázové baterie CR123A. FD30 disponuje 6 režimy výkonu. 8, 50, 150, 350, 900 lumenů a stroboskopem s proměnlivou frekvencí. V nejvyšším režimu svítilna vydrží 2 hodiny, v nejnižším až 170 hodin. Svítilna se zapíná a vypíná koncovým taktickým tlačítkem, které je možné pro okamžité rozsvícení aktivovat pouhým namáčknutím. Tlačítko na boku slouží k přepínání jednotlivých režimů a při podržení k aktivaci stroboskopu. Šířka kuželu se ovládá otáčením kroužku na hlavě svítilny. I přes nastavitelnou optiku si svítilna zachovává plnou pracho- a vodotěsnost podle standardu IP68 až do hloubky 2 metrů. Tělo svítilny, vyrobené ze slitiny hliníku, pak zajišťuje vysokou nárazovzdornost. Fénix FD30 zaujme nejen kompaktní velikostí a vysokým výkonem, ale i možností spojení s řadou příslušenství. Například s kabelovým spínačem, montáží na zbraň, barevnými filtry nebo držákem na kolo či na přelbu. Můžeme ji proto doporučit pro použití v bezpečnostních složkách, ale i na běžné outdoorové a sportovní vyžití. Hledáte ještě další kompaktní a výkonnou svítilnu? Podívejte se na Fénix PD35 nebo Fénix UC30.